Tak, dobrý den vážení, já vás vítám u sledování tohoto videa. Teď se tady společně podíváme na to, jak vybrat smartphone mikrofon, respektive mikrofon pro smartphone. To, že jsou teď tady vyložený jenom klopový mikrofony, to nic neznamená. Dostaneme se po chvíli ve videu i k takovýmhle směrovým mikrofonům, bezdrátovým řešením, jako jsou i sady pro takhle pro 4 mluvící a zkrátka spoustu variant od značky Komika. Tak, na začátku je potřeba si říct jednu důležitou věc. Máme tady zařízení iPhone a pak tady máme Android. A teď vlastně jakoby vy si můžete vybrat. Buď si koupíte mikrofon, který už má koncovku pro ten váš daný telefon, konkrétně u Androidu to je vlastně jakoby USB-Cčko a zároveň 3,5 mm jack, u Apple je to Lightning. To znamená, nejjednodušší, co můžete udělat, je, že si koupíte takovýhle vlastně mikrofon, který rovnou zapojíte do toho iPhoneu a nic neřešíte, to samý platí jakoby pro ten Android. V momentě, kdy byste ale chtěli ten mikrofon využívat na více zařízeních, to znamená třeba i na kameře, počítače a tak dále, tak už budete muset řešit nějaké redukce, koupit nějaký mikrofon, který je obecně kompatibilní hlavně s kamerami a s počítači a k tomu dokoupit určitý redukce, díky kterým to budete moct používat na těchto dvou zařízení. Je to velice jednoduchý u nejnovějších iPhoneů, protože už neobsahují zdířku na sluchátka ze spoda, je tam vlastně jenom jakoby Lightning konektor, pořídíte takovouhle redukci od Komiky, která vám vytvoří vlastně zdířku na sluchátka, vy vlastně v ten moment zapíchnete tu redukci také do toho telefonu, jak říkám, máte tady 3,5 mm jack. Ten je ovšem koncovky TRS, to znamená, že jakoby je připravený pro sluchátka, nikoli pro mikrofon. V momentě, kdybyste do něj píchli prostě mikrofon, tak ten mikrofon reagovat nějak nebude, nebude to fungovat. Aby mikrofon fungoval, tak vy vlastně musíte mít na tom mikrofonu takovýhle káblík, má na sobě 3 čárky, říká se tomu TRRS. Ten vlastně následně dáváte také do té redukce a buď už ten mikrofon takovýhle jakoby kabel obsahuje, tím pádem vlastně by to zapojení konkrétně u iPhoneu vypadalo takto. V případě, že je neobsahuje, tak tohle je vlastně samotná redukce, která dělá to, že z TRS vytváří TRRS. To zapojení, to schéma zapojení je vlastně úplně identický následně u Androidu, kdy vy vlastně nejdřív musíte vytvořit, pokud váš Android teda nemá zdířku na 3,5 mm, což konkrétně tady tenhle ten telefon má, ale kdyby neměl, tak vytvoříte nejdříve zdířku. Ta zdířka má opět TRS koncovku a my z ní teď musíme vytvořit TRRS, to znamená použili bychom vlastně úplně tu samou redukci a následně bychom zapojili mikrofon. Opakuju, platí to jenom pouze pro mikrofony, který mají koncovku TRS. Takže pro vysvětlení mám tady takhle jakoby mikrofon ve dvou variantách. Jeden se jmenuje CP, druhý SP. Jak vidíte, varianta CP má 2 čárky, to znamená TRS koncovku, to znamená koncovku pro kamery a pro počítače. A vlastně u té druhé koncovky TRS, v momentě, kdyby šlo o tenhle mikrofon, tak vlastně by mi stačil jenom ten mikrofon a rovnou jej také zapojím do té redukce. Bude mi to fungovat u obou dvou těchto zařízení. V případě, že bych si koupil mikrofon s takovouhle koncovkou, 2 čárky, musím ještě mezi to dát takovouhle koncovku, která mi vytvoří 3 čárky. To znamená opět schéma zapojení tady a až pak do těchto dvou redukcí. No a kámen úrazu u zapojení vzniká vlastně v momentě. U těch Apple je to úplně v pohodě. To bych jakoby možná dal bokem, ale u Androidu, kdy vlastně z nějakého důvodu vy musíte vyzkoušet jak tuhle koncovku a v některých případech u některých telefonů to funguje pouze s tím USB-Cčkem. To znamená, že u Androidu většinou doporučujem uživatelům, kteří mají oba dva ty porty, prostě koupit tu redukci. Buď si ji dokoupit, nebo ji koupit rovnou a vyzkoušet to raději i s ní. Nicméně i to není pravidlo úspěchu, to znamená konkrétně u Androidu se ještě řeší to, že vlastně ono pořád i přes ty redukce často jakoby ten telefon nechápe, co po něm chcete, tak je často potřeba stáhnout nějakou aplikaci. My jsme zjistili, že jakoby nejlepší apka, nebo ne nejlepší, nejlevnější, myslím si, že i zdarma je 4K kamera. Do té aplikace 4K kamera vy vlastně můžete vejít do sekce. V té aplikaci 4K kamera, tady když kliknu na ty sluchátka, tak vidíte, že mi to nabídne sekci Audio Settings a v ní vlastně jakoby už vybírám, jestli chci vstupní mikrofon
Scamcorder, což ono myslí jakoby ten telefon, anebo externí mikrofon. Jakmile vyberu externí mikrofon, tak mi to teď bude brát z téhle redukce a jsme úplně v pohodě. Méně samozřejmě opět, každý Android, každý ten telefon je jiný. Z naší zkušenosti tohleto ve valný případě funguje. Já ještě velice často všem zákazníkům doporučuji jinou aplikaci, a to sice Filmic Pro. Filmic Pro je úplně nejlepší aplikace pro iPhone, tady konkrétně u... A ta aplikace má extrémní výhodu, protože jak tady vidíte na spodní straně, tady jakoby bliká ten jako equalizer, nebo prostě ten ukazatel toho, jak mluvím. Tím já si velice často můžu jednoduše zkontrolovat, zda ten externí mikrofon je správně připojený, zda bere zvuk. Takže tohle je jedna výhoda. A druhá vlastně v nastavení, opět tady máme sekci audio, tak v ní vlastně vybíráme zdroj toho mikrofonu. To znamená, kamera mikrofon je ten interní mikrofon, USB mikrofon je ten mikrofon, který propojíme přes tohle USBčko. Toto je takový nejlepší trik, na který prostě jakoby, o kterém víme, že funguje nejlépe pro ten Android. To znamená, doporučuji většinou zakoupit tuto redukci, tu USB-Cčkovou, a vyzkoušet ty externí aplikace. Doufám, že vám to pomůže. Nyní v té další části videa si rozebereme ty jednotlivé mikrofony. Teď ta další část videa vlastně už bude zaměřená pouze na vysvětlování jednotlivých modelů a proč některé ty modely vlastně mají nějaký takovýhle krabičky, že vlastně existují i mikrofony, které sice tady mají ty tři čárky, ale vy vlastně můžete přepínat mezi tím, jestli to použijete s kamerou nebo s telefonem. To znamená, některé ty mikrofony umějí ovládat de facto, že mají jakoby de facto v sobě tady tuhle tu redukci a jsou schopní zapínat, vypínat. Takže pokud vás tady tohle to zajímá, určitě pokračujte v tom sledování a budu dále mluvit. Jakmile si koupím takový mikrofon s třema čárkama, tak tím pádem jsem omezený na to, že ho můžu používat prostě jenom takhle s telefonem, což je škoda. A v tenhle moment přichází vlastně jakoby komika s tím, že mají speciální různý řešení. Začnu jakoby cenově prostě od nejlevnějších, tohle to je třeba mikrofon v relaci nějakých 500-600 korun, kdy vy vlastně máte zakončení sice s třema čárkama, ale jak tady na obrázku vidíte, je tady možnost přepínat mezi telefonem a kamerou. To znamená, že třeba tento mikrofon umí využít dvě ty čárky pro počítač nebo kameru, anebo zapojí všechny tři, což můžete zároveň přes tu bílou redukci tady pro ten iPhone rovnou využít také s telefonem. To znamená, tohle je něco, na co vy se při výběru těch jednotlivých mikrofonů musíte soustředit, a to na to, že vlastně všechny tyhle mikrofony mají různý zakončení. U nás na webu najdete speciální sekci smartphone video, ve který vlastně budou jednotlivý mikrofony, a to znamená, že všechny ty mikrofony můžete použít s telefonem. A na vás je pouze vybrat si, který ten mikrofon vám vyhovuje z hlediska délky, charakteristiky toho zvuku. To znamená, jestli vůbec chcete klopový mikrofon, nebo jestli chcete směrový řešení. K tomu se za chvíli dostaneme, jaký je mezi tím kvalitový rozdíl. U jednotlivých produktů na webu máme jednotlivý testy, jak ty zvuky, jakoby jak ty mikrofony znějí. To znamená, můžete si poslechnout ty testy a uvidíte, který vyberete. Nicméně u komiky to začíná tak, že vlastně v relaci 500 korun máme klopový mikrofon také na baterku s možností dokonce vstupu na sluchátka. Můžete si tam píchnout do něj sluchátka a odposlouchávat zvuk, jak vám zní v reálném čase, když ho nahráváte. Ve velmi nízké cenové relaci se zároveň pohybuje takovýhle mikrofon s duální hlavou, to znamená, máte k němu, prodává se snad ve třech délkách, je tam jakoby 6-metrový kabel nejdýl a má také dvě klopové hlavy, to znamená, že je to jakoby klopák s dvěma hlavama. A tady vidíte, má zakončení na dvě čárky, ale pozor, součástí balení je takováhle šedá redukce, která vám z těch dvou čárek udělá tři čárky, tím pádem je to jakoby připravený pro zapojení do telefonu. Rovnou bychom to zapojili, ale protože já mám prostě Apple, tak bych musel mít ještě tuhle tu bílou redukci pro vytvoření toho jacka. To znamená, pro někoho třeba úplně bohatě postačí takovýhle kabelový řešení, se kterým můžete natáčet rozhovor se dvěma lidma a tak dále. Ale někdo by si řekl, no jo, ale co když já nechci, aby ten člověk jakoby mluvili non-stop dva lidi. Co když já chci prostě, aby jeden ten mikrofon byl vypnutý? V ten moment opět komika má řešení, má takovouhle dražší sadu v relaci kolem 2500, kdy ty jednotlivý mikrofony už tam jakoby připojujete. Můžete je odpojit, zapojit a opět je tam možnost přepnout mezi telefonem, mikrofonem, to znamená opět je to
pro telefony i kamery a počítače a zároveň je tam ještě ta síla v tom, že ty jednotlivý klopáky můžete vyšrobovat, úplně kompletně odstranit a používat jenom jeden. V momentě, když jste ale sám, tak toto řešení je pro vás zbytečně drahý, stačí vám jakoby nějaký z těch třeba solo mikrofonů, úplně základní verze V01, SP značená jako pro smartfony, opět tři čárky pro smartfony, UC jako pro USB-C telefony, nebo nějaký tablety a tak dále, to znamená, pokud máte Android s USB-C, tak tohle to bude třeba vaše varianta, protože ať zbytečně nekupujete takovouhle redukci a pak ještě jeden nějaký takovýhle podobný káblík, ne přímo tenhle, ale jakoby se zakončením pro USB-C, což jsou další peníze navíc, tak můžete pořídit přímo USB-C variantu. Pro někoho, kdo ví, že prostě bude natáčet primárně s kamerou nebo s počítačem, tak potřebuje dvě čárky, to znamená takovýhle mikrofon s dvouma čárkama, ale teď si řekne třeba, občas to chci použít se smartfonem. Tak to není žádný problém, pořídí si takovouhle redukci, která je třeba zdarma u tohohle produktu, pořídí si ji, takhle stojí asi 400 a rovnou vlastně napojí to takhle na to a může využívat tento mikrofon i se smartfonem a když ho nepotřebuje, tak ho prostě jakoby odpojí. Další zajímavý zařízení, zase ten samý mikrofon, ale na USB-C koncovku s možností tentokrát pro uživatele třeba nějakých MacBooků, kteří potřebují mikrofon, ale tím, že ho tam vlastně zapojí, tak tím pádem přijdou o ten zvuk, tak tady jakoby je výstup na sluchátka. To znamená takovýhle šikovný jakoby řešení, kdy máte USB-C mikrofon a výstup na sluchátka, abyste rovnou jakoby slyšeli, co se děje. Takže tohle to je sada jakoby těch klopových mikrofonů, u nich vlastně jakoby řešíme, jestli se jedná pouze o klopák a ve vyšší cenové relaci kolem 1500 oproti těmhle těm základním, kde je vlastně jenom mikrofon, kabel a nemůžete s tím nic dělat, tak je potřeba ještě jakoby brát v potaz, že co když já chci na tom telefonu, aby ten mikrofon byl jakoby hlasitější, aby prostě zníl jako líp, aby byl naopak třeba více potichu. To v tom telefonu přece nenastavíme. Tak existují takovýhle mikrofony řady V05, který obsahují takzvaný předzesilovač, to je taková krabička, to celý je na baterku a to mi umožňuje třeba u konkrétně u tohodle, tohle mi umožňuje výstup na sluchátka, tady mi to umožňuje vlastně jakoby zesilovat, snižovat tu hlasitost toho zvuku a je to zároveň celý na lightning. Takže já si koupím takovýhle mikrofon za nějakých 1500, je to trošku dražší mikrofon, ale platíte za kvalitu toho zvuku, to je potřeba na to nezapomínat, že ono sice mikrofony můžete koupit i za pár stovek, ale bude to prostě znít jak z plechovky, to znamená tyhle ty jednotlivé mikrofony, samozřejmě s tím, jak roste cena, tak roste i kvalita. Třeba tenhle ten, jak jsem říkal, za 2,5, tak využívá klubový mikrofony, který se dávají k mikroportům Komika, který stojí 10 000. To znamená, tohle je třeba velmi zajímavá věc. Hodně zákazníků však volí tyhle ty V05, to znamená, je tam dlouhý 5-metrový kabel, vědí, že to budou používat sami, že potřebují to občas třeba tenhle ten konkrétně model Jana Jacka, že to občas potřebují střídat mezi kamerou, telefonem, použijí prostě tady tohle, je to v pohodě. V03, velice oblíbená řada, velice cenově dostupná pro smartfony i kamery, 500 korun, 500 nebo 600 korun to stojí, přímo odposlechná sluchátka, skvělá věc. Pokud ale zjistíte, že to vaše nahrávání hlasu je tímhle velice omezený, protože je to kabel, bude ležet na zemi, budete na něj šlapat, ta vzdálenost nebude dostatečná, bude to vidět na videu, tak můžete prostě všechny tyhle ty věci zapomenout. Pak už máme vlastně bezdrátové sady, které jsou jako fakt úplně to nejlepší řešení, protože to může bezdrátově nahrávat zvuk. Já sice třeba teď stojím úplně u kamery, ale stejně používám tady tohleto zařízení, to znamená, mám ho také nad kamerou a druhou věc jakoby na krku. Ty vypadají vlastně jakoby takhle, jmenuje se to Komika Boom X, zároveň oni mají ještě řadu Boom XU, což je to samý, ale tím, že to jakoby není na Wi-Fi frekvenci, ale na UHF, což je rádiový signál, tak vám to třeba umožní až takhle čtyři jakoby vysílače, čtyři mluvící. Opět propojitelný, jak vidíte, s kamerou, s nějakým audiorekordérem, počítačem a v případě použití správných redukcí, jak jsem říkal, z dvou čárek, tři čárky, tak byste tohle mohli používat i se smartphonem, pro někoho velice zajímavý. Pro lidi, kteří třeba ale nevyžadují jako čtyři mluvící, ale potřebují prostě bezdrátové řešení, tak je parádní řada Boom XD, prodává se to opět ve variantě pro kamery.
kterou můžete využít jakoby s těma redukcemi i pro ty smartfony, anebo prostě si koupíte tuhle variantu tak s takovouhle elegantní koncovkou přímo pro iPhone, kterou také jakoby píchnete z boku do toho telefonu a máte takovou krabičku, co trčí. Ty recenze na ty jednotlivé produkty vždycky najdete v popisu produktu na našem webu, ale tady tato věc jakoby je fakt skvělá v tom, že je to komfortní, malý, vypadá to takhle. Toto je konkrétně řada DX, BoomX, BoomX D2. D2 znamená, že to je primárně pro kamery, ale jak vidíte, obsah balení je nabitý, je tam i kabel přímo, který je pro smartfony. Jsou tam dokonce 3 ty kabely, jakoby celkově je tam pro zapojení s kamerou, pak s jiným typem kamer, který mají trošku jako jiný jakoby zvukový předzesilovače v kameře, což je taky zajímavá věc. A pak je tam ta redukce na ten smartphone. A u těchto si BoomXu tam je super to, že já vlastně zapnu také krabičku, další krabičku, je to rovnou spárovaný, buď můžu mluvit rovnou do tady té krabičky, kde je nahoře také mikrofonek, rovnou do toho mluvím, takže si to přidělám za tričko teď, jak to mám já, a ten zvuk bude znít přibližně tak, jak ho slyšíte vy teď. A nebo si prostě pořídím, ale vytáhnu tady z obsahu balení klopový mikrofon a tím pádem dostávám takovýhle jakoby bezdrátový řešení, takovouhle krabičku. Tuhle krabičku si dám za pásek, stejně jako je to u těch obrovských profesionálních portů, což jsou zařízení, které se prostě používají v televizi, že jo, a tak dále. Tak máme takovýhle kapesní malinký řešení. To celý má elegantní dosah 50 metrů, což pro nás běžný uživatelé bohatě stačí. A vlastně opět tady máme výhodu, že pokud to používáme se smartphonem, tak já si tady můžu vlastně, tady vidíte decibely, hlasitost, můžu si snížit zvuk, zvýšit hlasitost podle potřeby, ačkoliv točím třeba na telefon a vůbec se o to nemusím starat. Další věc, obrovská jako silná věc komiky je, že oni mají fakt hezký jakoby obsahy balení. Jakože vám to nepřijde prostě v nějakým molitanu, čtěte normálně na webu, koukejte na ty obrázky, takovýhle penál není standardní. Fakt není to standardní, komika je na tohle úplně šílená, mají to fakt perfektně zabalený. A teď vlastně v momentě, když vy máte takovýhle bezdrátový řešení v té krabice a řeknete si, jo, ale já potřebuji ještě nějaký mikrofon jako na rozhovory, tak vlastně už oni vytvořili takovouhle zajímavou věcičku, vypadá to takhle, je tam molitan takový a vy z toho vytvoříte, tady vidíte na obrázku, vložíte tam ten vysílač z toho BoomX Dčka a vytvoříte si také reportážní mikrofon, nalepíte si tam vlastní nálepku a dokonce je v součástí balení molitan, tady to vidíte, windscreen je tam prostě součástí, který vám vytvoří vlastně takový jako televizní jako mikrofon ruční a můžete vlastně mít multifunkční sadu a cenově velice dostupnou. Já osobně silně doporučuji tady tyhle ty řady, nicméně chtěl jsem jenom podotknout, že pokud jste vyloženě profík a fakt byste šli do tyhle řady jako VM300, to znamená dosah prostě 120 metrů, UHF pásmo, solidní prostě těžký jakoby porty na USB-C integrovanou jako baterii a tak dále, tak vy pořád opět můžete to použít se smartphonem, musíte však vždycky číst obsahy balení, jestli je součástí balení i tato redukce. Furt tomu budu říkat z 2 čárek na 3 čárky. Samozřejmě opět opakuju, pokud máte iPhone, tak ještě na konci potřebujete tuhle. Tak v momentě, když ale potřebujeme natáčet trošku jakoby směrový zvuk a ten zvuk vlastně už není jenom o tom hlase, ale potřebujeme i nějaký okolní ruchy, třeba aby bylo slyšet město nebo jsme někde na koncertě, musí to být jakoby víc o tom člověku, o tom hlase, ale zároveň o tom okolí, tak se budeme muset trošku jakoby uskromnit v kvalitě toho zvuku hlasu a můžeme si pořídit nějaký takovýhle mobilní řešení, což je úplná paráda u komiky, že vy vlastně máte k dispozici takovýhle jako držák, skvělý, vložíte tam prostě telefon, ten telefon vám tam krásně drží, protože je to také jako ucelený, má to v sobě nějaký stativ, těch řešení je prostě spoustu, dá se to různě uchopovat, máme na to přímo sekci smartphone držáky, dá se to jako různě odšroubovávat, dá se to přidělat někam jinam. Tyhle ty řešení jsou extrémně fakt jako cenově velice zajímavý, protože jsou prostě výhodný ty sady. Ty samotné stativy prostě stojí mnohdy jakoby 600-700 korun držák na telefon a ten mikrofon je tam pak v podstatě vychází skoro jako za pár stovek a to je úplná paráda, že něco takového komika dělá. Vychází to velice výhodně, nicméně pokud byste byli už náročnější, já vám tady jakoby neřeknu, jak ty jednotlivý mikrofony zní, pokud vás to zajímá, vždycky jděte na webu do popisu produktu toho mikrofonu, který vás zajímá, posehněte si ten zvuk a posuňte sami. Pro vlogování třeba jako z 1 metru, tyhle, tohle je tak metr, max 2 metry vzdálenost ideální,
tohle je třeba jako vyloženě pro natáčení z ruky, jakože také chytnete telefon do ruky a vlogujete, tak tohle vám určitě zesílí jakoby ten hlas, kvalitu zvuku. Tohle je zase reportážní smartphone mikrofon, to znamená, musí to fakt jako přiložit kustum toho mluvícího. Toto je to samé, jak máme tady toto, ale pro USB-Cčko. Pro náročnější bych silně doporučoval tady ten směrový mikrofon VM20. Stojí 3500, ale má teda integrovanou baterku, to znamená žádný dokupování baterií, ale má na zadní straně také jakoby možnost snižování nebo zvyšování počtu decibelů. To znamená, že jakmile si koupíte tento mikrofon, připojíte ho ke smartphonu, tak si zkrátka úplně perfektně naladíte ten zvuk. A hlavně musíte sledovat u komiky ty obsahy balení. Třeba tady jakoby je přímo, jak vidíte, TRS kabel, to znamená, tohle je určený pro kamery, ale je tam i TRRS, což je kabel pro telefony. To znamená, třeba u tohohle mikrofonu byste už nemuseli kupovat žádný redukce a je to rovnou připravený jakoby na propojení k telefonu. Opakuji, jakmile bych měl iPhone, potřebuji ještě tuhle bílou redukci. Je tam dokonce kočka proti větru a dokonce popfiltr. Popfiltr neboli ten molitan takovej. Tohle to vy musíte vymyslet, jak přidělat. Na webu prodáváme takový plastový klece do dvou rukou, který obsahují takzvané sáňky. Sáňky jsou tady tenhle ten čtvereček dole, do nich to jakoby vložíte. Vypadá to pak jakoby takhle. Tady máme taky sáňky. A jak vidíte, vyndám mikrofon, takový čtvereček, kostička taková. A zase to zandám dovnitř, upevním a mám to tam. Ty vlastně potřebuji jenom tohle propojit s telefonem a už je to jakoby hotový. Tak, já doufám, že tenhle ten jakoby základní přehled o těch mikrofonech vám nějak pomůže. Já všem silně doporučuji, pokud máte možnost vybrat si jakoby nějaký fakt dobrý mikrofon, tak bych volil bezdrátový řešení Komunika Boom X. To znamená fakt podle počtu mluvících, prostě pro 4 mluvící takováhle varianta, pro jednoho mluvícího takováhle varianta, pak tam je varianta ještě jakoby s dvěma těma vysílačema, pak se rozhodněte, zda to budete používat jenom s iPhonem nebo s Androidem, tak pro vás bude samozřejmě jednodušší mít jenom tuhle kostičku, kterou dáte do telefonu. Pokud byste to používali ještě jako s telefonama, tak raději to celý tahat přes ty redukce, o kterých jsem vám říkal. V případě jakýchkoliv dotazů nás neváhejte kontaktovat. V tomto případě bude nejlepší asi, když budete komentovat rovnou pod tady toto video, ať se omezíme na nějaký další podobné dotazy. A já vám tady tímhle děkuji za sledování tohoto videa a zatím se tedy mějte.